Čau, to dneska vám ukážu, co jsem si koupila v H&M-ku. Jelikož dneska nebude ta ochutnávka té dubajské čokolády, kvůli tomu, že jsem si zapomněla vzít peníze. Hlavně jsme jeli autem, protože se pro kamarádku přijel děda s babičkou. Tak tady vám ukážu aspoň tohle. Takže jsem si koupila tohle prostě trička, takový crop top. Samozřejmě z H&M, pohodlný materiál a je to 239 korun. To vidíte v tom CZK. 239 korun. Takže jakože na tričko sice je to dost, ale měla jsem poukázku, takže dobrý. Potom tady mám takový poslední věc, takovýhle prostě další tričko, takový crop topek zase. Je taky zase pohodlného materiálu a stojí 239 korun. Takže super. Takže za mě boží tyto dvě věci a tak zatím